Ahoj! Dneska pro vás máme super tip na zábavu na ven. Co k tomu budete potřebovat? Štětce a vodu. Jdeme na to! Tak, nejdřív si namalujeme třeba nějaký tvar, jako srdíčko, měsíček a hvězdičku. Zvládneme to? Tak jdeme na to. Tak co maluješ teď? No, já budu namalovat srdíčko. Srdíčko, dobře. A ty namaluješ srdíčko. Já namaluju sluníčko. No krásný, ty tam máš i obličej, vej. Tak to je paráda. Je, děkuju. To je super. Tak, a teď si můžeme namalovat, Dášenko. Třeba i napsat můžeme něco. Tak napíšeme, jak se jmenujeme. Yep. Tak super. Tak já napíšu svoje jméno a ty taky svoje. Tak jo. Já napíšu Dana. Tak já napíšu. To máme stejný, veď? Fakt! A tam ty teď tomu budeš žít. D. Šul. A. Míko, tady je nic nebylo, tak jsem nedal tu komlčku. Jasný, rozdělila jsi to a máš asi tam dole. Perfektní. Srdíčko. Tak. Teď se poposuneme tady dozadu, ještě namalujeme ty čísla. Tak jo. Ukážeme dětem, jak se můžou naučit. Ukážeme dětem, jak se můžou naučit čísla. 1, 2, 3. OK. Tak jo. Tak hele, voda tady. A já, tak ty start. 1. Tak teď pokračuju já. Já mám 2. Co je tam potom? 3. Hezky, Dášenka. A teď já. Pozor. Teď je 4. Co je další? 5. Perfektní. To je 5. To je 5. Tak jedeme až 10, jo? Uh-huh. Já mám 6. Tak. Ty máš? Já mám 6, tady jsem napsala 6. 6, takže tady budeš mít. 7, bravo, teď mamka. Můžeš? Můžu. 8. Dášenka. 9. Tak. A mamka poslední. 10. 10. Krásně jsme to namalovali. Zatleskám tě, jak jsi šikovná. Aha. Tak, a až to uschne, tak si můžete hrát znova. Yep, tak ahoj.